A v tuto chvíli bych chtěla uvítat prvního prezentujícího pana profesora Avniho Saliho z Austrálie, který bohužel s námi nemůže být osobně a z tohoto důvodu od něj máme předpřipravené předem nahrané video s jeho prezentací, které nese název Dlouhověkost, integrativní přístup. Nyní požádám studio o spuštění nahrávky. Good day, ladies and gentlemen. Dobrý den, dámy a pánové. Rád bych vám poděkoval za pozvání, abych jménem profesora Avniho Saliho vystoupil na Mezinárodním kongresu zdraví v Praze. Budu hovořit o dlouhověkosti a integrativním přístupu, který je velmi důležitým tématem. Je to o tom zůstat zdravým tak dlouho, jak vůbec můžeme, a vytvořit proto prostředí, ve kterém se mohou geny optimálně projevit, tak, abychom žili zdravý a dlouhý život. Ještě než začnu, chtěl bych pozdravit svého přítele doktora Luděka Mrázka, se kterým jsem strávil čas v Austrálii, a má úžasný způsob myšlení a je to úžasná osobnost. Budu hovořit o dlouhověkosti a integrativním přístupu k němu. Ale ještě předtím bych chtěla říct, že profesor Sali je zakladatelem a ředitelem Národního institutu integrativní medicíny zde v australském Melbourne. Národní institut k integrativní medicíny pomáhá klinikám, vzdělávání a zařízení a výzkumu. To jsou tři hlavní pilíře Národního institutu integrativní medicíny. Jsou zde i lékárny, probíhá zde celá řada výzkumných projektů. Zde je fotografie profesorky Karin Reed, která je hlavní výzkumnou pracovnicí, a zde vidíte injekční místnost a přednáškový sál. Definice integrativní medicíny zní, že jde o medicínu založenou na důkazech, včetně komplementární medicíny a alternativní medicíny, které mají hluboký vědecký základ. Hlavní zájem se soustředí na příčinu onemocnění a pacient je aktivním účastníkem na zlepšení stavu a svého zdraví. Učinit pacienta co nejzdravějším je nezbytně nutné. Průměrná délka života v Austrálii v roce 2021 činila u žen 85,4 roku a u mužů to bylo 81,3 roku. V České republice byla v roce 2022 střední délka života u žen 82,01 let a u mužů 76,15 let. A ještě dodám, máte jedno z nejkrásnějších měst na světě. S konvenční medicínou jsou problémy a profesor Petr Getzer je jasně ukázal v řadě knih. Ukázal, jak organizovaný zločin pronikl do lékařské profese a zdravotnictví. Přičemž organizovaný zločin je samozřejmě ve velké farmacii. Jak můžeme přežít v přemedikovaném světě? Jak můžeme zajistit, aby lidé byli zdraví, když jdete k lékaři a jsou vám předpisovány léky, farmaceutika? A pak je tady psychiatrie, kdy jsou předepisovány antidepresiva. A pacienti jsou vystaveni toxíny, antidepresivům a dalšími
psychiatrickým lékům, zdravé stárnutí, jaké jsou vlastně hlavní principy. Samozřejmě je to udržování sociálních vazeb a prevence úpadku kognitivních funkcí a dobrý spánek, expozice slunečnímu svitu je naprosto zásadní a z důvodu produkce vitaminu D. Kvalitní spánek je důležitý, aspoň 7 hodin denně a potom stáváte svěží. Denní cvičení je naprosto zásadní pro zdravou kondici, samozřejmě. Zdravá strava, obzvláště biopotraviny a čerstvé potraviny. Zdravé životní prostředí, které se vyhýbá toxinům, elektromagnetickému zařízení, záření. A samozřejmě sociální vazby hrají velmi silnou roli. A tak, jak stárnem, tak naše potraviny nejsou schopny dodávat veškeré živiny, které potřebujeme. A v tuto chvíli jsou i výživové doplňky významné, obzvláště pro pacienty s komorbitami. Sociální lidské vazby jsou velmi zásadní pro naše zdraví, protože osamělost může zvýšit riziko předčasného úmrtí na úroveň srovnatelnou s kouřením. Šťastné zdravé stárnutí v kruhu rodiny a přátel je důležité pro budoucnost naší. Pokud jde o osamělost a izolaci ve vyspělých zemích, je jí postižena celá část populace. Je horší než kouření a horší než obezita. Zvyšuje riziko depresí, rakoviny, srdečních chorob a samozřejmě sebevražd a cukrovky. U izolované a osamělé populace se riziko předčasné úmrtnosti zvyšuje o 26%. V Austrálii mají muži tendenci uvádět vyšší míru osamělosti než ženy. Muži žijící osaměle vykazují vyšší míru osamělosti než ženy, které žijí sami. Ženy mají tendenci být více sociálně propojené. Bylo řečeno, že 3 blízcí přátelé mohou přidat 7 let k životu muže. Více než 3,5 milionu účastníků se účastnilo studie, která prokázala, že větší sociální propojení snižuje riziko předčasného úmrtí na polovinu. A riziko předčasného úmrtí je v osamělosti větší než u ostatních rizikových faktorů. Tyto ostatní rizikové faktory, včetně obezity. I politici si uvědomí význam osamělosti. Například Theresa May, premiérka Velké Británie, ji jmenovala ministra pro řešení osamělosti. Správce veřejného zdraví Spojených států prohlásil, že existuje naléhavý zdravotní problém k naší doby a tím je osamělost a izolace představují hluboké ohrožení našeho zdraví a blahobytu. Sociální vazby významně zlepšují zdraví a pohodu všech jedinců ve společnosti. Sociální vazby mají zásadní význam pro zdraví komunity a její úspěch. Společně můžeme podpořit sociální propojení a zlepšit veřejné zdraví a systémy veřejného zdraví v naší zemi. Fakta říkají, že život v izolaci snižuje naši šanci na přežití a nedostatek sociálních kontaktů naopak zvyšuje riziko předčasného úmrtí o 20%, o 29%. Sociální izolace a osamělost mohou zvýšit riziko mrtvice o 32% a srdečních onemocnění o 29%. Tady s touto oblastí je třeba něco dělat. Menší velikost sociální sítě je spojena se zvýšeným rizikem diabetu druhého typu a dalších diabetických komplikací, včetně infarktu a onemocnění ledvin. U starších osob může chronická osamělost zvýšit riziko vzniku demence přibližně o 50% pravděpodobně v důsledku nedostatku intelektuální stimulace a také fyzické nečinnosti. Sejděte se s přáteli, dejte si kávu, zasměte se.
Let's have a look at the blue zones. Podívejme se na tyto modré zóny, kde existuje dlouhověkost. La Melinda v USA, Nicoya na Kostarice, Sardinie v Itálie, Ikárie v Řecku a Okinawa v Japonsku. Modré zóny vznikly jako expedice National Geographic vedené Danem Butnerem, který se snažil odhalit tajemství dlouhověkosti. V těchto oblastech se totiž lidé dožívají více než 100 let zcela běžně. Zůstávají aktivní, a to až po 80. a 90. Obvykle netrpí běžnými degenerativními chorobami, které se vyskytují v jiných částech průmyslově vyspělého světa, jako jsou srdeční choroby, cukrovka, metabolický syndrom, obezita či mrtvice. V těchto modrých zónách jsou na prvním místě společné klíčové faktory. Rodina je pro tyto lidi prioritou. Investují čas do svých dětí, a ty později vrací jejich lásku a péči. Tito lidé mají smysl života. Náleží k různým duchovním a dalším komunikám. Mají fyzickou aktivitu, dostatečně spí a pravidelně si jedí rostlinnou stravu, více zeleniny, ovoce a celozrnných výrobků. Vypijí jednu až dvě sklenky červeného vína denně a umí se zbavit stresu. Meditace je velmi důležitá při snižování stresu. Je velmi důležitá při léčbě závislostí. Je velmi důležitá při poruchách příjmu potravy a může zlepšit paměť, uvolňuje svalové napětí a může pomoci při bolestech, při únavě a dalších problémech. Lidé, kteří meditují, mají lepší výkon v práci. Obecné snižování stresu. Sejděte se s přáteli, zahrajte si karty, kolečník, dělejte něco společně. Prevence kognitivních funkcí je také velmi důležitá. Pokud jde o alkohol, americká studie ukázala, že méně než 8 nápojů denně u žen vedlo k lepším výsledkům v dlouhodobém za týden, tady 8 nápojů za týden. Co se týká kognitivních funkcí a alkoholu, americká studie ukázala, že méně nápojů než 8 za týden a méně než 15 u mužů napomáhá kognitivním funkcím. A samozřejmě se jedná o umírněný přístup. Pak je tady konzumace omega mastných kyselin, která je rovněž důležitá. Fotobiomodulace pomocí infračerveného záření zlepšování paměti u starších osob s mírnou kognitivní poruchou. V NIM máme program integrativní kontroly zdraví, který integruje osteopaty, přírodní terapeuty, naturopaty, psychology a zdravotní kouče. Suboptimální hladiny v řadě životních důležitých biomarkerů jsou kontrolovány. Toto bylo publikováno v časopise Advances in Integrative Medicine. Hyperbarická oxygenoterapie zvyšuje délku telomér a snižuje imunosenescenci v izolovaných krevních buňkách. Koncentrace vitaminu C jsou vyšší než ve zbytku těla. A to je důležité pro kognitivní funkce. Studie provedená v Melbourne na 80 dospělých ve věku od 24 do 96 let. A hladina vitaminu C zlepšovala způsob myšlení.
Lidé jsou podobní rostlinám. Bez slunečního svitu nejsou schopni přežít podle profesora Sullyho, se kterým plně souhlasím. Sluneční svit je důležitý pro tvorbu vitamínu D, jelikož jeho nedostatek je celosvětovým zdravotním problémem. Existuje více než 308 studií s více než 7,9 milionem účastníků. Vysoká prevalence nedostatku vitamínu D zvyšuje globální zátěž nemocí. Jaké jsou životně důležité funkce vitamínu D v systému? Jsou to funkce pro imunitivní systém, dýchací systém, nervový a pohybový systém, kardiovaskulární systém. Je důležitý pro metabolismus, chování, zdraví střev, zdraví zubů. Není to pouze tedy o zdraví kostí ve stáří. Jedna australská studie prokázala, při které bylo měřena hladina vitamínu D u seniorů, kterým bylo podáváno 100 000 mezinárodních jednotek perorálně, u těchto pacientů se zlepšilo koncentrace vitamínu D v krvi a poté měli tedy plnou hodnotu téměř 95% po 6 měsíců do normálu. Studie NIM International Alliance se zabývala úlohou vitaminu D u covidu v Turecku. Jednalo se přesto o australskou studii a byla to multicentrická randomizovaná studie, která byla kdy bylo pacientům měřena hladina vitaminu D, kdy 97% pacientů mělo nedostatek vitamínu D, 55% pacientů mělo závažný nedostatek a 3% měla nedostatek s méně než 75 nanomolů na litr. Vitamin D je důležitý u všech infekcí, a to i koronaviru a respiračních chorob. Spánek a zdravé stárnutí. Studie NIM, nazvaná Cannabis Sleep Study, bylo posoudit snášenlivost a účinnost léčebného konopného oleje na spánek u dospělých osob s nespavostí. THC je tetrahydrokanabin a CBD je kanabidiol. THC je sloučenina, která má aktivní účinky, zatímco CBD není tak psychoaktivní. Jednalo se o studii s 29 účastníky, která trvala 6 týdnů a 60% osob ve studii přestalo projevovat nespavost. 30% z nich mělo zlepšenou hladinu melatoninu a 80% z nich zlepšilo kvalitu svého života. A rovněž délka telomér se zlepšila. Insomnie tedy zrychluje stárnutí a ti, kteří mají nespavost, mají velmi zkrácené telomery než osoby, které spí pravidelně dobře. Samozřejmě benefity pravidelného cvičení jsou velmi důležité, protože zlepšuje náladu, podporuje kondici, funkci centrálního nervového systému, snižuje risk rakoviny a kardiovaskulárních chorob. A dalším bonusem je, že jste exponováni přirozenému slunečnímu svitu. Podnikli jsme metaanalýzu, bylo provedeno 15 studií a zúčastnilo si 50 000 lidí, kdy se
kdy lidé denně chodili pěšky a ti lidé, kteří denně ušli 6 až 8 tisíc lidí, získali přínos pro dlouhovětost. Osoby mladší 60 let potřebovaly ke snížení rizika předčasného úmrtí 8 tisíc až 10 tisíc kroků denně. Stát na jedné noze není tak jednoduché, když stárnete, je po 50 se zhoršuje rovnováha, což zvyšuje riziko pádu a u osob, které nejsou schopny stát na denně po 10 sekund na jedné noze, bylo riziko úmrtí mnohem vyšší o 84%. Nyní trava. Čerstvé, nespracované, nejlépe biopotraviny, které nejsou znečištěny chemikáliemi, jsou ideální, tak, jak je poskytla příroda. A mezi ty zdravé potraviny patří cizerna, čočka, fazole, celozrnné obiloviny, mandle, oves, chia semínky. Zjistilo se, že školní děti nepřijímají dostatečný objem vlákniny. Je prokázáno, že ořechy snižují pravděpodobnost úmrtí o 20%. Vtip, pěkný večer v restauraci, nejme vejce, maso, ryby, mléčné výrobky, ani lepek, co byste nám doporučili? Taxi. Samozřejmě kouření zkracuje život o 10 let. Pokud jde o Alzheimerovu chorobu, bylo prokázáno, že panenský olivový olej vás chrání před Alzheimerem. Dále jsou tady fíky, další zajímavé ovoce. Antioxidanty, katechíny, borůvky jsou důležité potraviny. Je to skutečně super potravina. Jsou schopné kognitivní poruchy. Kakao. Melbourneská studie ukázala, že zlepšují duševní únavu a poznávání. Kakaové hořká čokoláda je proti stárnutí, normalizuje lepivost krve, snižuje hladinu cholesterolu, stimuluje chuť k jídlu, ovlivňuje, snižuje chuť k jídlu a ovlivňuje projevy rakovinných buněk. Podívejme se, jak funguje střevní mikrobiom. Je velmi zajímavé, že počet buněk v lidském těle se pohybuje mezi 50 až 100 biliony. Mezi potraviny, které jej podporují, patří probiotika, což jsou jogurty, fermentované potraviny a další doplňky stravy. Další potraviny, které podporují mozkové funkce, jsou ryby a rybí olej, borůvky, jak jsem již zmiňovan. A samozřejmě životní prostředí je naprosto zásadní, protože celá řada z nás žije ve znečištěném životním prostředí v podobě vzduchu, vody, elektromagnetického záření. A tyto expozice vytvářejí reaktivní formy kyslíku, reaktivní formy dusíku a oxidace našich buněk a tkání. Čistý vzduch, pěkné zelené prostředí, projděte se na sluníčku, to je ideální způsob, jak začít den. Zdravé stárnutí vyžaduje doplňky stravy. Doplňky stravy jsou důležité při blokování škodlivých účinků, reaktivních forem kyslíku a dusíku a tím snižují oxidaci našich buněk a tkání. Multivitamíny jsou důležité pro kognitivní a kardiovaskulární funkce. Melbourneská studie ukázala, že rybí tuk snižuje krevní tlak a vitamíny skupiny B jsou velmi důležité v programech proti stárnutí. Ve studii Vitacog na Oxfordské univerzitě se ukázalo, že atrofii mozku lze zpomalit pomocí vitamínů B, B6, B12 a kyseliny listové. Ve studii ohořčíku se ukázalo, že při konzumaci více než 550 mg hořčíku denně dochází k menšímu smršťování mozku souvislosti
souvisejícímu s věkem. A vysoký příjem hořčíku ve stravě vede k lepšímu zdraví mozku u běžné populace, zejména u žen. Víme, že mitochondrie jsou důležité při tvorbě energie pro buňky. Programují buněčnou smrt. Jsou v podstatě v podobě oxidace příčinou stárnutí. Čím větší je oxidační poškození mitochondrií, tím kratší je délka života. Není známo, zda mitochondrie spalují energii čistěji a efektivněji, tím by se proces stárnutí zpomalil. Předpokládá se, že koenzym Q10 může zlepšit funkci mitochondrií. Pro zdravou funkci mitochondrií je nezbytná změna životního stylu. Jsou tedy důležité vitamíny skupiny B, kreatin, karnitin, kurkumin, koenzym Q10, ginkgo biloba, hořčík, mastné kyseliny, omega-3. Tyto nutrienty jsou velmi důležité. Dále jsou to vitamíny B3, B1 a samozřejmě cvičení a umírněný příjem kalorií, které ovlivňují funkci mitochondrií. A negativní vliv má samozřejmě kouření. Cytoprotektivní enzymy jsou obsaženy v brokolicových klíčcích a melouny. Brokolicové klíčky obsahují vysoký zdroj sulforomanu a glycedinu. Jsou velmi důležité při detoxifikaci, řešení zániků a normalizaci mikrobiomu. Glycerin je příspěvek, který obsahuje extrakt z melounu. Kniha, která stojí za přečtení, se nazývá Délka života a od doktora Davida Sinclaira, který je profesorem genetiky na Harvard Medical School a australským biologem a akademikem známým svým výzkumem stárnutí a epigenetiky. Mezi doplňky stravy pro dlouhověkost, které doktor David Sinclair doporučuje, patří nikotinaminový bononukleotid neboli NMN, metformin, vitamin D3, vitamin K2, kvercerin, bažantin. Toto je profesor Sali se svou asistentkou Anou Noto Berardino. Dvě knihy, které vám mohu doporučit, jejichž autorem je pan profesor Sali a jeho kolegové. Jedná se o Průvodce medicínou EBM a komplementární medicinou. Vždy bych pro pacienta zvolil tyto metody. Vždy volím serotonin, cvičení, tmavou čokoládu, ryby, správný spánek a odpočinek. Prosím, připojte se k nám jako odběratel na této webové stránce. Děkuji vám za pozornost a užijte se konferenci. That was Professor Sally, whom we thank. Takže to byl profesor Sally. My mu děkujeme. Bohužel s námi dnes nemohl být, ale děkujeme mu přesto.